Městská knihovna v Praze nově nabízí svým čtenářům samoobslužné půjčování. Své knihy si nyní můžete snadno vypůjčit sami. Knihy položíte na určené místo a načtete svůj čtenářský průkaz, ať už používáte lítačku, iSIC, OpenCard nebo přímo průkazku do knihovny. Zadáte PIN, jako kdybyste si vybírali peníze z bankomatu. Váš PIN je shodný s rokem vašeho narození, ale doporučujeme jej co nejdříve změnit. Voilà, vaše knihy se zazelenaly a jsou načtené na vašem čtenářském kontu. To si můžete zkontrolovat přímo na místě nebo z domova. Pozor, výčet knih, který se vám zobrazí po dokončení půjčování, je pouze přehledem právě půjčených titulů, nikoli zobrazení celého čtenářského konta. Samoobslužné půjčování ale neznamená, že z knihoven zmizí knihovníci. Krom toho, že vám budou knihovníci k dispozici při půjčování, i nadále vám budou knihy a další výpůjčky vyhledávat, doporučovat, rezervovat, zkrátka asistovat při využívání všech služeb knihovny. A díky samoobsluze čtenářů na to budou mít i více času.